Dobrý den, dámy a pánové. Já s Lukym a s mistrem Pegisem jdeme právě na 9. třídu, která má rozlučku někde daleko u kostela. Nedaleko u kostela. Jdeme udělat jakési přepadení. Pane Pegis, za co jste převlečen? Za co ty? A já jsem jakýsi řezník, nebo můžete si pod tím představit úplně, co chcete. Bílou vdovu. Klidně bílou vdovu, ale každopádně teď už tam jdeme a jdeme je pořádně vystrašit. Tak za chvilku uvidíte pořádný záběry. Ano, stopnout. No. Přestaň. Jo. Fixy. Dupič. Hej, starý, pojď. Kde je Luky? Tam někde. Já jsem se zapříkala, jsem šla na chrastil. Jo. Slyšeli jsme, jak jsem zvala? Jo, jak jsme. A slyšeli jste to naše chrastění. Já nemůžu nechat. Ty. No. Tak běž někam jinám. Kam? No, já nevím, tady už se nedá jít jakoby dál třeba blíč nebo tak. Já půjdu s tebou. Půl minuty počkáš. Jsem úplně splavený. Já jsem to přeběhl celý od Kuby až sem. No. Viděla. Oni prý, co to je. Já jsem vidíla. Tam. Mě zatečuje, mě odklíčuje. Ne. Jo. Kdybych to viděla, tak na tamhle to přebíhám, že tebe uvidí, jak to přebíhám. To jsem viděl. Co to je? Já jsem splavený. Ty jste to pak dělali podle a pak do piči, já tam do kurva to nejprve. Oni říkali, že jsi lítal. Ale fakt. Oni prej. Proč jsi měl ten plášť? Počkej, když byl on prej. To je kámo duch, jak by šli tej. Prej. On lítal a vrn. No ty jsi lítal do nebe a zpátky. Ne.
Já jsem vedro jako svině. Já jsem tam, hej, jak pak tam šel volit asi mobilem. Já jsem šel na hlubokým trávě, aby jsem nebyl vidět. Au. Kopčovi. Kámo, nepovídej mi. Jo. Víte, kudy jsme šli? Jaký? Hej, ale Láďa, na tebe chce vzít sekirku. Jo, ale fakt. Oni jsou požrali. Co by tě zabije? Zabije mě, budete mít radost, ty vole. Jak kdo? To je nějaký démon, ta verča, zapte ji. Úplně čau, kluci. Nemůžeme tam Kubu zase jenom nechat. Nebo nemůžeme. Jo, kopřiva. Hej, ale to... Vem si to a drž to tím dlouhým koncem dolů. Jednu kameru, drž to. Ty jaký dlouhý koncem? Na krasti, Kuba, na krasti. Jo, červeně. Já jsem vždycky říkal, to je nějaká kočka, ne? Teď, teď, asi, tak pomalu, pomalu. Dobrý, ušel. Ne, on, ale když zachrastí on, tak já taky. Ticho. Hej, a nic jim nebudeme říkat, až ráno oni se mět. To je strom, uřízlej. Myslím, že to je nějaká čarvinka. No. Počkej, stůj. Komár, ty brdě. Do voka mě stípnu. Jo, jakoby do voči. Musíme najít toho Kubu. On je někde tady. On dáš o to, aby jsem přišel? Ne. Počkej. No to jsou listy. Ne, no. To to nevím. Ne. Mám myslím, že to má zvlášť. Fakt. Chtělo by to Kubu, aby se doblížil až k ním s kamerou. No jasně. Dobře, Lukáš by to taky šlo, ale byl bys vidět kvůli těm očím, ne, víš co? Ne. A kvůli tím koho tam? Já už nemůžu hlavně, já jsem to utíkal, ty vole, to bylo aspoň 200 metrů. To bylo vidět. To sunděj. No, tady to je vidět, to vypadá, že... A upadl mi tam někde klobouk po cestě. Hej, to vypadá, že už já to měl bokom, ale ti z toho takhle krev. Černá obraz. Že to tak vypadá, jo. Kdyby tam měl krev. To je ten obrys, no. Vojta se ale nebojí, to je vidět. Kdo? Vojta. Proč myslíš? To je podle toho, co říkáte. Ale možná, kdyby byli takhle, jak jsou, ale nebyli by ožrali, tak by se báli ještě víc. Jo, jasně. Že teď já to nechápu. Chápeš? Chtěl by to, aby jsem naběh znova. Yes. Jo, protože oni z toho nechápali, chápeš? Já jsem tam ale hodil hubu, ty píču, oni tam měli ty stany a ty... Tak proběhni, jakoby na to něco, aby tě viděli a pak se vrať. Jsem ale. Já nemůžu běhat, vy dementi. Vydrž to. Ale ještě chvíli. Tak vypadně. No, jo, ale já chci Kubu nejdřív, aby tam došel s kamerou. Ale když tě Kuba uvidí, tak to hubu běží, že jo? Kuba tě uvidí, ty vole. Okay. No. Zkusí tě jenom tady, jak tady těch 10 metrů k tomu do stromu. A podívat se, jestli někde nevidíš Kubu.
No. No, jo. Ne, ne. Tak jo, tak dvakrát hodně nahlas. Dvakrát nahlas. Jo, dej mi ruku. Není už štípá jakoby dřevo. Mně přijde, že ten kopěc nemá vidět. Ty na hovnej tam dali nožel ukázat se to. Pojď sem, pojď jenom za lukem. Já si myslím, že máš cígo, ty vole. Já taky. Proč? Ty to jak to zvítí. Já jsem si ale uherčí taky nežím myslel. To taky. Tady je kostel. Tady. Jo, tady. Co? Máme dva. A ještě jednu věž. A neberou vám nikdy strohenky? Já si připadám jak Spider-Man. Nechruší vrž. Mě taky úplně nebojí vřeba, to je divný. Jo. Nejenom je tam kručí. Jo, ale tak za stromem, ať to není vidět, to radši. Ale budeme tady, tady. Na mě vybav, podle mě. Co myslíš? Ne, tak ale on určitě, kdyby ušel, kdyby už jakoby tam s nima byl, tak nás zavolal. Takže to nedělá Kuba, tohle. To kdo jiný? A neumíte pískat na prsty? Ne. Nebo pískat prostě. Co? Pískat. Neumíme, jenom normálně. Jak? Kdybych se měl spadnout do výpadu. Kde bylo? Tam je na chrastu. Jau. No. No, už jenom již. Počkej, to už jde. Ty jste buzny. Já sažu, a ty tady budeš po mně. Ty jste buzny. Nechápeš, to jste... Počkej, buď ticho. Počkej. Sadni si, vole, sadni. Sadni si. Počkej. Chápeš to, že jsem s tebe brečel, ty čuráku. Hej, sadni tu kameru. Sadni si, jenom si sedí na chvíli. Sadni si. Můžu zařívat? Hej, Lukáš. Vojto. Vojto, ona za píští a ty zařívíš pomoc. Jo? A počkej, jak jste se? Ale dělej. Počkej, kameru mi dej. Dej, on mi to vyprávil všechno, tak jsem ho vzal stranu, víš co? Počkej. Já jsem... Hej, ale... Ty na to nebudu možný. Nahlas. Počkej, počkej. A ty byla jenom prolítla. Já ti to pak vysvětlím. Ticho. Já ty jsi to měla za zvíru. Ale jak mohl prolítnout? Já ti to pak řeknu, až přestaneš. A on zmizel. Já ti to pak řeknu. Držu. Můžu? Už můžu. Pak chceš mi pomoct. Pomoc! Já tam běžím, že ho někdo včapnu. Jo. Kokot.
kurva. Vrbe v krku, ty vole. Pobež, pičo. Jebal se? Ty pičo, ale stejnák. Jak mohl jít? Ne, no přesně. Ale vím, že jsi, třeba jsi to byl, třeba jsi tam byl ty, ale počkej, Věro, nebo jak se jmenuješ, Verčo, ale tam prostě někdo prolítnul, ale byla ta holka, já jsi to viděl, měla černý vlasy, ne přísám, měla černý vlasy, ale prostě najednou, ne, já jsem jí viděl, jako ze stromu a najednou zmizela, no jako prostě úplně, jakože pomalu zmizela. A to si nemohl být ty, to bys jsem viděl třeba, kdyby si zalez za strom, víš co? No. No ale prostě ona najednou zmizela, ta holka. A měla černý vlasy a ty nemáš nic? To prostě tady někdo je? I když jste to, třeba jste tady vy, ale ještě někdo je, ta, ještě někdo tady je. Dělej a já se vrátím. Hej, utíkni. Já se vrátím a budu... Utíkni. A že tě někdo hodí. Nedík, jo? Ty poběžíš za ním a já nepůjdeš k ním, ale pak utečeš pryč. Ne, ty běž. Ty? Ne, já. Ty seš bílej, dělej. Budeš líto. Hej, tak poběžíš. Jo, dělej. Tak ať běžíš za mnou, ať běžíš za mnou, Lukáš. Hoj to. Tak... Lukáš, ne, tady nebudu sama volat. Poběžíš za mnou. Já? Jo. Zajímavé tu kameru a pobíjí. Mám taky sypat, nebo ne? Co? Tak to si ne. Mám to si to někde. Já nemám ty, to si mám ty. Ty vole, kde kamera? Zde koplu. Hej, už jdou, kretem. Já si to vemu. Hej, já jdu, jo. No, dělej. Ten si toho. Počkej. Dělej, vem si. Ten, jdeme ty kuku.